Milí priatelia, dnes vás vítame z nášho pražského štúdia v reštaurácii Amly na Vinohradoch so špeciálnym hosťom, ktorým je profesor, evolučný biológ a parazitológ Jaroslav Flegr. Vítajte u nás. Dobrý deň. Pán profesor, stále veríte tomu, že COVID utiekol z laboratória a prečo? No tak, ako, je to celkem jednoznačný. Stačí ta pravděpodobnost. Na světě několik málo institutů, kde jako mohl být, kde mají sbírku koronavirů. Jeden je ve Wuhanu a zrovna tam vypukne tahle ta epidemie. Navíc ty případy byly všechny vlastně z nemocnic, ty první případy, které ležejí na lince metra, asi jedna ze sedmi nebo z devíti linek metra, co tam je, která vede přímo k tomu institutu. Takže jako pravděpodobnost, čistě statisticky pravděpodobnost, že vznikne jako epidemie, pandemie koronaviru tam, no tak to je prostě, že to vznikne náhodou, tak to je naprosto zanedbatelná. Len nakonec jsme na to doplatili my a ne až tak Čína, kde ten vírus teda, odkiaľ teda pochádza, nech už teda jakýmkoľvek spôsobom. Myslíte si, že by Čína mala nejakým spôsobom za to platiť alebo čokoľvek, zobrať zodpovednosť? No, jako zodpovednosť v každém případě měla by zveřejnit všecko, co udělala. Zaplatit to nemůže, protože to by se nedoplatilo. To samozřejmě jako ty škody, které to napáchalo, ať už ekonomický, a tak především na těch lidech, na těch životech, jsou tak obrovský, že prostě to technicky ani není možný a politicky samozřejmě prostě země, která je jadernou velmocí, tak nepřinutíte, aby platila nějaký reparace. Takže, ale rozhodně by se k tomu měli přihlásit a ne strkat hlavu do písku. Je to naprosto absurdní. Každý, kdo se nad tím zamyslí, musí vědět, že to teda z toho institutu uteklo. A jediný, co jako není zatím jasný, jestli a do jaký míry a proč byl tenhle ten virus upravený. Určitě nebyl upravený na to, aby se vypustil ven, to jim uteklo náhodou. Jinak by to samozřejmě vypustili někde jinde, ne za vratama toho ústavu. Ale jako to zatím nevíme, ale myslím si, že i tohleto se dá docela dobře jako dohledat a zjistit. Každopádně to, že jim to uteklo, je nespochybnitelný a skutečně by měli převzít za to zodpovědnost. Takže je ten vírus umělého původu, alebo nie je? Primárně je přírodního původu, v tom institutu mají asi 15 000 izolátů, jenom co se ví, z různých netopejrů, z různých dalších zdrojů koronaviru. A všechny jsou přírodního původu, ale s mnohýma z nich si tam hráli. Jsou známí grantové návrhy a dokonce nějaké publikace, kde zkoušeli upravovat genom tadyhle těch virů. Napadlo vás, prečo sa ten vírus prvýkrát v rámci Európy objavil práve v Taliansku a vyvolalo to tam najsilnejšiu tú prvú vlnu? Ano, tak to je celkem jako jasný, to se snad ví, tam jako je obrovské množství teda těch čínských dělníků v těch továrnách tam ve okolí, takže tam jako bylo nejpravděpodobnější, že se takhle objeví. No, mohlo se to objevit kdekoliv jinde, hrála tam taky roli náhoda. Ale těch míst, kde teda bylo hodně pravděpodobné, že se to objeví, za stolik není, a jedno z nich je opravdu ta Itálie. Vy ste boli známi v priebehu, teda tých, stále ste známi tým, že tie vaše predpovede sú dosť také katastrofické. Hovorili ste o tisícoch mŕtvych denne, alebo aj viac. Bola toto chyba spätne, lebo to sa nakoniec nenaplnilo? No tak ja bych to uvedl na pravou míru. Tohle to sú záležitosti titulků v novinách. Ve skutečnosti to, co jsem jako předpovídal, bylo, že bude do 50 tisíc mrtvých u nás. Pakli neskolabuje zdravotnický systém. No, ten neskolaboval naštěstí, ale byli jsme takovýhle kousíček od toho kolapsu. A máme, když se započtou nad úmrtí, tak v Česku, tak máme tak zhruba 40 tisíc mrtvých.
Takže zase jsem se tak moc nesplet a těch 1000 mrtvých denně, to bylo, tam jsem se splet zase, ale ne moc, ono odhadnou v okamžiku, kdy je ten růst logaritmický, tak se trefit přesně, to skoro nejde. Ale, nebo je to velice obtížný, ale jako ve skutečnosti zase při započtení nad úmrtí, tak z těch, co se nakazili v době, kdy jsem říkal tu předpověď, já jsem říkal, že z nich prostě 1000 lidí umře za měsíc, takže prostě budeme mít 1000 mrtvých denně, tak ve skutečnosti jich umřelo asi 720. Jo, oni neumřeli všichni ten samý den. Tam je zajímavý jev, že polovina lidí umře do 14 dnů a ta druhá polovina třeba během následujících 2 měsíců. Jo, takže oni umřelo jich teda skutečně těch 720, řekněme odhadem, ale ne ten samý den, to jich umřelo asi tak 350 a ten zbytek doumíral potom. Takže oni ty předpovědi nebyly zase tak daleko od pravdy a v podstatě já nepředpovídám jenom katastrofy. V podstatě v zásadě od ledna nebo vlastně už od prosince ty mý předpovědi jsou, řekl bych, velmi optimistický. Říkal jsem, předpověděl jsem, že v Česku přijde ještě teda ta čtvrtá vlna a že bude špatná, opravdu přišla ta únorová, ale jakmile rozkvetou pampelišky, já nevím, jak se řekne slovenský, půpavy, tak začnou ty počty nově nakažených velmi rychle klesat. Oni totiž půpavy se řídějí ne podle dílky dne, světelného dne, ale řídějí se podle teploty. Takže jakmile se na pár dnů opravdu oteplí, tak to šíření toho viru se velice zpomalí. A trefil jsem se velice dobře. Teď zase nepředpovídám žádnou katastrofu. Teď už prostě nebudou umírat ty desítky tisíc lidí. Nějaké tisíce asi v Česku, všecko, já nevím, situaci na Slovensku. Takže to, co říkám, ty čísla, tak to se týká Česka a týkali. Ale jako tisíce umírat budou, protože máme málo provočkovaný tu vnímavou populaci. Ale bude velký nárůst případů infikovaných mezi těma mladýma a lidma středního věku, bude zase strašně moc v okamžiku, kdy se ochladí. Jo, teďko si krásně žijeme, teď stačí ke kolektivní imunitě, aby bylo provočkováno nebo imunizováno něco kolem 50% populace teď v létě. Ale v zimě to bude přes 90%. Takže ta epidemie se opět rozjede. Ale říkám, není to taková katastrofa, protože jako už se nebude tolik umírat, protože snad se nám do té doby podaří provočkovat tu vnímavou populaci. Měli bychom dělat maximum pro to, aby se to podařilo. Na tento váš výstup mám asi 10 ďalších doplňujúcich otázok, ale poďme podľa poradia. Vy hovoríte v takých tých vašich pravidlách a odporúčania 4R. Rúško, ruky, rozostup, rozum. Nie je to ale tak, že absolútne prvé by mal byť ten rozostup, pretože to rúško vás nechráni 100%. Na druhú stranu, keď sa s tým človekom nestretnete, alebo ste od neho, ja neviem, 10 metrov, tak tie šance sú prakticky nulové. Nespravili sme v tomto trošku chybu, že sme hovorili všetkým, že stačí rúško a potom veľa ľudí aj to rúško dodržiavalo a aj tak sa nakoniec nakazilo? Ku podivu, ja mám na to data. Neměl jsem ještě jako před pár měsíci, ale teď mám výsledky své vlastní studie, který se zúčastnilo asi 30 tisíc lidí, poměrně hodně i Slováků. Takže i vím, co pomáhalo a co nepomáhalo. A ukázalo se, že ty rušky byly jedna z nejúčinnějších opatření. Potom opravdu pomohl i vitamin D, ale už třeba to mytí rukou zase tak moc vliv na
to, jestli dotyčnej se nakazí nebo ne, tak to nemělo. A co mě překvapilo, když jsem si dělal rešerši, abych sepsal o tady tom odborný článek, tak se ukázalo, že těch dat o tom, co pomáhá a co ne, je poměrně málo. Ono všecko bylo dělané v podstatě v laborkách, v umělých podmínkách nebo na základě teorie a modelů. Tak těch studií, kde by se udělala opravdu takzvaná longitudinální prospektivní studie, to je to, co jsme udělali my, že jsme vzali lidi, kteří byli k určitému datu negativní a po dvou měsících jsme se podívali, kdo z nich se nakazil a koukli jsme se, co před těma dvěma měsícema dělali pro to, aby se nenakazili. Takže pomocí toho jsme zjistili, že ty, kteří si před tím, než se nakazili, prostě poctivě nosili roušky, tak ty se skutečně nakazili mnohem s menší pravděpodobností, než ty, co ne. Takže ku podivu jsme se trefili, ač na to ty data moc nebyly, tak ty roušky skutečně cenu mají. Ja som si tuto na vás pripravil dáta, porovnanie úmrtí Česká a Slovenska, nech sa páči. Chcem sa spýtať, že vy teda určite viac poznáte tú situáciu v Česku, tu vidíme také tri píky, tak čo sa stalo potom? Že aké teda tie rozhodnutia, zrejme to boli vládne nejaké rozhodnutia, obmedzili tak výrazne tú úmrtnosť? Ja len pripomínam, že Česko je v počte úmrtí na milión obyvateľov momentálne štvrté, Slovensko 11. Čiže keď sme takto skončili v medailovej bilancii na olympiáde, asi by sme boli spokojní. Takže nech sa páči. No, u nás to bylo jednoznačný. Tady prostě jsme udělali krásný pokus, který teda stál život těch skoro 40 tisíc lidí. No prostě tady se zavedly ty opatření. Ty vrcholy následujou jako zhruba 14 dní poté, co se zavedlo v opatření. A jak jsem říkal, polovina lidí jako umře do těch 14 dnů, takže 14 dní po to, co se udělají opravdu v opatření, že se udělá lockdown, tak to začalo krásně klesat. Já jsem to sledoval i třeba v průběhu toho poklesu po té poslední vlně, co jsme měli v tom únoru a končila někdy v březnu, tak tam zase je vidět, že v okamžiku, když se rozvolnilo, když se pustili děti do školy, tak ten pokles, ta jeho rychlost toho poklesu byla najednou poloviční. Jo? Klesalo to celou dobu prostě velmi rychle od té doby, kdy byly ty opatření. A když jsme rozvolnili, tak se ten pokles pomalil na polovinu. Takže je to jednoznačný, ten lockdown je účinný, ale je zatraceně neefektivní, dá se to udělat mnohem chytřejc. To už je jenom šlápnutí na tu záchranou brzdu v okamžiku, kdy už se řítí do katastrofy, nebo kdy už nastala katastrofa a jenom se zabrání, aby nebyla ještě prostě výrazně větší. Kdyby se udělal lockdown včas, tak by to zafungovalo, ale jsou i mnohem levnější metody a vy jste na Slovensku byli kousek od takového. No právě se dostávám k další otázce a je, čo jsem hovoril, že se o tom budeme bavit. A u nás tou metodou minimálně teda vtedajší premiér Igor Matovič, že touto metodou je celoplošné testování. Tak nám povedzte, aký máte na to názor, lebo doteraz sa na Slovensku sporíme, či to skôr pomohlo, alebo skôr uškodilo tej situácii. To se těžko takhle odhaduje. Já, když jsem se koukal na průběh té křivky, jak to vypadalo s nakažováním, tak vidím, že tam krásně zafungoval zase lockdown, ale ten pokles nezačal v důsledku jako toho plošného testování, ten už začal vlastně dřív. A nevidím tam, že by se zrychlil nebo zpomalil ten pokles. Já si myslím, že to bylo tak nějak neutrální. Ale stačila úplná drobnost, aby se místo antigenních testů, které jsou na nic, jsou na něco úplně jiného. To je prostě, když jdu do kadeřnictví, tak ve dveřích si udělám test, nebo když jdu do domova důchodců, tak ve dveřích si udělám test a zjistím, jestli v tu chvíli jsem infekční. Ale neříká to, jestli budu infekční za 6 hodin. Jo? Takže tenhle ten test opravdu se na to nehodí. Měl být udělaný PCR test.
zase spousta politiků a obchodníků se snaží sugerovat veřejnosti, že PCR test je drahej. Není drahej, může být levnější než běžný PCR test, když se dělá na veliko, tak jako 5 euro za jednu reakci není, za to se to dá udělat. Že tak dokonce, nějako podobně vyšly i ty antigenové testy. No, takže, ale ty, aby fungovaly třeba pro prevenci, tak se musí dělat zhruba jednou za 2 až za 3 dny. A jako ten PCR stačí jednou za týden až za 14 dní. Takže ve skutečnosti PCR testy jsou mnohem levnější. Akorát prostě se ten, který dováží antigenní testy, by nedostal provizi. PCR testy se dělají ze surovin, které jsou domácí, aspoň v Česku v podstatě. A my v Česku a my na Slovensku máme velmi kvalitné PCR testy, no, od pana Čekana. No, já věřím, že by to bylo mnohem jako levnější. Ještě ono řekne, je k tomu potřeba drahá mašina, drahý přístroj. Nesmysl. Jako, ty přístroje jsou na to, aby se najednou třeba 100 vzorků 30krát ochladilo a zahřálo. To jsou ty cykly těch PCR. A ano, ten přístroj je relativně drahý, i když už dneska třetinová cena, než bylo přes pandemii. Ale to není vůbec potřeba. Dá se dělat 10 000 vzorků najednou tím, že je budeme přehazovat mezi 2 nebo 3, jde o to, co je to za typ toho PCR testu, ale většinou dneska se používá ty dvouteplotový. Mezi 2 lázněma, 30krát přehodím prostě balík vzorků mezi 2 lázněma různý teploty a mám udělaných, já nevím, 20 000 vzorků zamplifikovaných. A to dokáže každá galvanovna. Jo, tam jsou roboty průmyslový, který takhle přehazujou mezi lázněma jako nějaký takovýhle kusy kovu, aby se... Takže nie je to pravda, že to PCR testování by bylo také strašně drahé a je velká chyba. Nevím, či viete, my jsme to na Slovensku posunuli ještě o krok ďalej. My jsme neskončili, čo sa týka tých antigenových testov, tým celoplošným testovaním, ale po dlhé týždne až mesiace boli priepustkou do práce a tak ďalej. Ano, ale to je v Česku taky. Ještě teďkon to bylo, teďkon od toho dost lidí, dost podniků upustilo a ty chytřejší to znova zavádějí. Jo, si spočítali, že se jim to vyplatí, že prostě skutečně, když zachytějí včas ty nemocný, tak se jim to finančně vyplatí. Ale zase je to špatný, je špatně dělaný. Myšlenka dobrá, ale mělo to být PCR testování. Protože by to bylo mnohem levnější a mnohem spolehlivější. Prostě spolehlivost toho PCR testu, antigenního testu, se nedá v podstatě porovnat. To je obrovský rozdíl. Ano. Čo ti je koronavírusové mutácie? Vy o tom hovoríte, vy hovoríte aj o tom, že postupně se... budú tie mutácie aj prispôsobovať tomu zaočkovaniu. Aká nás čaká teda taká, nazvime to, dlhodobejšia budúcnosť s koronou a s tými mutáciami? No tak ja si myslím, že teď každým dnem očekávám, že se objeví v některý dobře provočkovaný zemi, takže Británie, Izrael, některé státy v USA, objeví se mutant, který prolomí bariéru té očkovací látky, která se v té zemi používá. A ten se samozřejmě velmi brzo začne šířit po celém světě. Dneska víme, že ten svět je natolik propojený, že když se objeví tamhle delta mutace v Indii, tak za chvíli je prostě v Británii je prostě do týdne a v Česku no tak do 14 dnů nebo něco takového. Takže tím, jak je globalizovaný svět, tak tahle mutace, na který nebude zabírat třeba Pfizer, tak se rozšíří. Myslím si, že to obávám se, že do konce prázdnin už něco takového bude ne rozšířený, ale už o ní budeme vědět. Nicméně už teď dávno pracují ty podniky, ty fabriky na vakcíny druhé generace.
kde budou použity ne ten jeden epitop, jedno místo na tom S-proteinu, ale bude několik míst a možná, že nejenom na S-proteinu. A tomuhle už ten virus neuteče. To není, že by prostě jsme se navočkovali a museli za půl roku očkovat znova. To je teďkon. V tuhle chvíli teď prostě je potřeba to zastavit, nic lepšího jsme neměli, ale už se samozřejmě dělá i na vyrábějí a už i testují se vakcíny druhé generace, které to zastavějí. Takže domnívám se, že v Evropě budeme někdy v květnu, červnu příštího roku už v podstatě za vodou, že pak už opravdu s výjimkou třeba některých neúspěšných zemí, doufám, že se tam nezaradíme jako my, jako Slováci nebo Češi, myslím si, že snad ne, tak s výjimkou těchto zemí budeme za vodou. Myslím si, že příští rok už pro nás, Evropany, přestane být covid problémem. Samozřejmě jako lokálně budou vznikat místní epidemie, pořád ještě budou osobní tragédie, to bude způsobovat, ale už to nebude národní katastrofa, jako to bylo loni a letos na jaře. Nie je toto voda na mlyn tým ľuďom, ktorí odmietajú očkovanie už teraz? Hovoria, že viete, že už teraz, že by sa malo niektoré vakcíny, už tretia dávka, vy teraz hovoríte o kompletne ďalšom type vakcíny, že vlastne nakoniec nebudú veriť tým politikom, lebo im my sme mali takú kampaň, vakcína je sloboda. Mm. Človek si myslí, že dá si jednu, prípadne dve dávky a bude teda slobodný, ale opäť sa bude musieť preočkovávať? Já si myslím, že tohle je prostě špatně vysvětlený. Tohle, to, co říkám, ten scénář, tak ten jsem věděl už loni, touhle dobou určitě. A už jsem se snažil to lidem vysvětlit. Tohle, takhle už měla být vedená ta kampaň. Říct, že prostě na začátku samozřejmě se schválí něco jako taková pohotovostní vakcína, kterou zachráníme spoustu životů. To, že už, nevím zase jak na Slovensku, ale v Česku už jako při té obrovské jarní vlně ty seniori umírali velmi málo. To už prostě tam ta úmrtnost strašlivě klesla. Už tam jsme zachránili desítky tisíc životů jenom teda v Česku. Já myslím, že na Slovensku by to taky se počítalo ne v tisících, ale prostě 10 tisíc určitě. Jo. Tím, že už ta první vakcína, která fakt směřovala jenom proti tomu jednomu epitopu, tak tou jsme zastavili tu jarní vlnu. Ale už před tím rokem jsem říkal, že to je jenom zastavení toho řídícího se vlaku, ale musí následovat i další kroky. Prostě je jasný, že ten virus nebude stát se založenýma ručičkama, teda on nemá ručičky, tak se založenýma spike proteinama, ale že bude reagovat na tu naší vakcínu. No a my musíme reagovat taky. Naštěstí ty firmy, které vyrábějí ty vakcíny, tak tohle dobře vědí a připravují v předstihu ty vakcíny. Ale to se veřejnosti musí říct, jaký bude průběh. A rozhodně to není zbytečný se navočkovat i tadyhletou vakcínou první generace. To je úplně fantastický. Jsem zvědav, jestli kdy někdo spočítá, kolik milionů životů se zachránilo už jenom tou vakcínou první generace. Obraťme teraz trošičku list na vaše recentné výzkumy. Vy jste publikovali aj článok ohledom rozmnožování, nazvíme to tak. Mňa teda vy ste hovorili vo vašom statuse, že viete, prečo ľudstvo nevyhynie na preľudnenie a vyčerpanie zdrojov. Tak prečo? Ako je to s tým rozmnožovaním? Kedy sa ľudia rozmnožujú a kedy nie? No, za to môže demografická tranzice, ja neviem, jak sa to řekne ani česky, natož slovensky. Prostě v okamžiku, kdy národ zbohatne, jo, tak se lidi přestanou rozmnožovat. Začnou se rozmnožovat mnohem pomalejc
a v mnoha zemích počet dětí na jednu ženu klesne na 2, takže se to zastaví, a nebo klesne i pod 2, což je bohužel třeba i příklad našich zemí. Ano. No, doteďka se myslelo, hodně dlouho to bylo záhada, proč se to děje. Jako jo. Nakonec se teda demografové shodli na tom, že tím, že prostě zbohatnou ty lidi, tak najednou je tam větší kompetice a je lepší hodně investovat do málo potomků, než málo investovat do velkého počtu potomků. Že ten jeden potomok, který je vysoko vzdělaný, může zarobit víc jako těch 5 méně vzdělaných. No, nejen zarobit, ale i jako být žádanější partner, získat žádanější partnerku, nebo prostě naopak v opačném gardu. Takže bude mít nakonec dřív děti, bude mít a bude jich mít víc. Jo, takže prostě se to vyplatí i po té biologické stránce. No ale my jsme ukázali, že to tak není, když jsme to otestovali. Ukázalo se, že řešení je mnohem jednodušší. Ve skutečnosti je to tak, že když je člověk ve špatným zdravotním stavu a ví, že brzo umře, on neví, že umře, ale jeho tělo to statisticky má tak prostě spočítaný a je tak nastavený, tak se začne rozmnožovat rychlejc a tím pádem za ten život ve skutečnosti prostě těch potomků má víc. Prostě spěchá na to rozmnožování, u žen menarche začíná dřív. Jako všechno se to posune vlastně k tomu nižšímu věku. No a to, že prostě jsme zatím jeli exponenciálně a měli jsme mnohem víc dětí, než bylo potřeba, tak to bylo daný tím, že jsme nemocní. Od té doby, co jsme se začali věnovat zemědělství, a pak se to ještě vystupňovalo, když jsme začali žít na veliko v městech, tak se průměrný zdravotní... To byly ty negativní faktory. Ano. Výsledkem bylo, že jsme měli spoustu zánětů. Výsledkem bylo, že jsme se zmenšili prostě proti tomu, jak jsme byli vysoký před nástupem zemědělství, tak prostě to bylo o 20 čísel. Když se kouknete na Hradech, jak vypadá brnění, tak to byly, všichni říkají, to je pro děti. Ne, oni opravdu ty rytíři byli takhle malí. Jo? Protože prostě opravdu ten zdravotní stav byl špatný. Taky, když se kouknete, průměrná teplota 37 stupňů. No to dávno není pravda. Jsou řady, jsou data třeba u odvedenců a vidíme, že během posledních 200 let postupně klesala tělesná teplota normální až na, teď je 36,6 nebo něco. Tak ono vlastně těch 37 už je dneska jako keby taký patologický stav, subfebrilia, ale kedy si to bylo... To byl normál, protože každý měl v sobě záněty. No a díky teda tomu, jak společnost bohatne, tak jsme čím dál zdravější a vrátili jsme se zpátky na tu normální rozmnožovací strategii, kdy teda ta jedna žena měla ty dva potomky. Mm-hmm. Takže celá to zastavení toho rozmnožování je daný tím, že prostě lidi jsou zdravější a vrátili se na tu pomalou životní strategii. Z tohto, čo hovoríte, ja keď som chodil do školy na základnú, na strednú minimálne, tak poľnohospodárstvo, neviem, či som nepočul, že to bol aj najväčší vynález ľudstva. Vy s tým teda nesúhlasíte? Nepomohlo nám poľnohospodárstvo k či už populačnej expanzii a tak ďalej? No, pomohlo nám k populačnej expanzi práve tým, že sme nemocní a tým proto sme sa rýchlej smnožili. Jo? Jinak ako... Osobně jednotlivcům z hlediska viability životního, prostě toho, jak jsou životaschopní a jak jsou životaschopní, tak to nám nepomohlo. To nám opravdu způsobilo, že jsme se zcvrkli o těch 20 čísel. Ale není úspěšnost druhu právě daná počtom těch jedinců? To si myslím, že... Neberie se to tak v biologii?
Že ten... Asi ne. Nie? Jako i tam rozhoduje ne počet jedinců, ale stabilita. To znamená, jak dlouho ten druh přežije. Prostě v okamžiku, kdy nějaký druh nebude mít tuhle pojistku, neměl by třeba tadyhle tu pojistku, že v okamžiku, kdy je zdravý, tak se tak rychle nerozmnožuje, tak by vyhnul dřív. Jako jo, kdyby konkurovali dva druhy mezi sebou, jeden, který se rozmnožuje hodně i v okamžiku, kdy je mu dobře. A vy ten... si vyčerpal tě zdroje v tom tak. svojom okolí. Tak. Vy jste hovorili, že toto sa dialo teda od vynálezu zemědělství, poľnohospodárstva až do polovice minulého storočia. Až do poloviny minulého století se živíme nepřirozenou stravou. Napísali ste... Jako, čo sa zmenilo v tej polovici toho minulého storočia? Že čo tam, kedy tam začala byť tá strava? Alebo čo je vlastne prirodzená strava? My sme si toho jenom všimli. Jako jo, zhruba v té době to bylo popsané. Protože bylo už hodně zemí, kde teda začali žít zdravě. Jo? Takže my jako lidstvo pořád ještě jako se množíme, roste ta populace. Ale už takže nejspíš se dostaneme nad 10, možná nad 11 miliard, což bychom měli zvládnout, což by zdroje naší planety měly ještě zvládnout, ale pak se to zastaví. Jo? Právě proto, že spousta zemí už se dostane do takové situace, že tam ten zdravotní stav těch průměrných lidí bude tak dobrý, že už najedou zase zpátky na tu pomalou rozmnožovací strategii. Ono je to desynchronizovaný. To, co nám nejvíc pomohlo z hlediska zdravotního stavu, je vynález čističek odpadních vod. To je to, co posunulo to, co způsobilo, že už nejsou ty obrovské epidemie tyfů a já nevím čeho dalšího. Prostě před příchodem čističek odpadních vod, to bylo někdy v 20. letech 20. století, tak opravdu ty lidi museli mít 10 dětí, aby měli šanci, že aspoň dvě se dožijou jako dospělého věku. Potom velký přechod, jako, ale v každé zemi to bylo jinak, jindy, a dá se zjistit, že to krásně souviselo s tím, že se vybudovali čističky odpadních vod. Ja neviem, či toto je úplne vaša téma, ale spýtam sa na to. Dnes sa veľmi hovorí o klimatickej kríze a o tom, že my ako ľudstvo ničíme túto planétu. Ničíme ju určite pre ostatné druhy, ale v konečnom dôsledku ju ničíme aj sami pre seba. Aký na to máte vy názor? Zničíme si tú našu planétu alebo sa niečo ešte stihne stať? Netroufám si typovať. Opravdu neviem. Obávám se, že ten problém s tím oteplováním globálním je velikánský a nejsem si jistý, jestli jsme na to už nalezli nějaký jako účinný lék. Jednak teda jako zatím věříme na ten CO2, že když ho budeme regulovat, tak zpomalíme, no asi zpomalíme, ale jestli je to řešení, těžko říct. Já myslím, že jediný řešení je věda. Investovat maximum do vědy a snažit a doufat, že teda věda najde nějaký účinný řešení a to globální oteplování zastaví. A zase pozor, prostě. Velmi často globální oteplování předchází příchod ledové doby. Jo? Ta planeta má nějaký regulační cykly. Jako ta fyziologie té naší planety je poměrně složitá. Takže klidně tím, že uděláme nějaký hloupý zásah, tak chvilku poroste teplota průměrná a pak najednou se to překlopí a budeme tady mít další dobu ledovou. Jo, tohle prostě víme strašně málo a to, co nás, co lidstvo může zachránit, je, že nebudeme šetřit na vědě, protože jinak se řítíme prostě proti té betonové zdi a to, když se naplnějí ty predikce a ta průměrná teplota stoupne o těch pár malinko stupňů ještě, tak to bude prostě tragédie a proti tomu bude covidová pandemie procházka růžovým sadem.
Pán profesor, každý v našej relácii môže na záver niečo odkázať našim divákom, možno niečo, čo nezaznelo, proste čokoľvek. Nech sa páči, tu máte kameru. No, ja bych vás, v túhle chvíli není nic akutnejší, než to, abyste se rychle naočkovali a nechali, přemluvili k očkování i svý blízký. Prostě ty, na kterým vám záleží, tak opravdu je k tomu prostě přesvědčte. Určitě v zimě ještě jedna vlna epidemie přijde a na ní už budou umírat a budou si odnášet těžce poškozený zdraví ty neočkovaný. Prostě očkujte se. Ďakujem za rozhovor. Taky děkuju za pozvání.